Najúspešnejšia česká speváčka, obdivovaná herečka, charizmatická žena, ktorá je na scéně už neuveriteľných 60 rokov. To všetko je Helena Vondráčková, ktorá si pri tejto príležitosti pripravila pre svojich fanúšikov velkolepý koncert, ktorého súčasťou môžete byť aj vy. Viac nebudem prezrádzať. Ja poviem len toľko, že sa uskutoční v Bratislave, pretože moje slova by boli zbytočné, nakoľko tento čestný host přijal pozvanie mi ťou privítať u nás v štúdiu podcastu Joj24. Dobrý deň, Helenka. Dobrý deň. Ako to pre vás znie, keď se povie, že už toľko rokov ste na scéně, Čo sa vám vybaví jako prvé? Prvý koncert, posledný koncert, tie vaše začiatky, čo vám ide v hlavě? No, spíš dlouhá cesta. <laughs> 60 let to, to, je porce. Ani se mi nechce věřit, že to tak uteklo a že už je to takovýhle číslo. No, ale je to tak. <laughs> čo ste si k tomuto, ja to poviem, životnému jubileu dali? Aký hmotný darček, okrem tých, kvázi nehmotných, které nám ještě představíte. Jaký jsem si dala dárček? No, o, darů mám strašnou spoustu, <laughs> protože o, s, asi nejzajímavější je koncert, který jsem měla v autuárně 24. června, v den svých narozenin. A tím jsem i oslavila... 60 let na střeně, tak to byl mm -hmm. první takový velký, uh, velká záležitost. No a do toho uh, se přidala různá vydavatelství, která teď průběžně uh, vydává různé moje dlouhohrající desky, CDčka, dvoj CDčka, e, připravujeme, nebo připravovali jsme spoustu koncertů. No a jeden samozřejmě bude 28. novembra v Bratislavě a strašně se na to těším. Přivezla jsem si, nebo přivezu si, e, i hosty, kteří vystoupí v tomto koncertě, bude to Tofy. A bude to moje kamarádka výborná zpěvačka Olga Lounová, která byla i hostem auto v, v Areně v Praze. Okrem toho máte taktiež adaptovanou speciální výstavu, kde vlastně najdeme vaše unikáty, které můžeme vidět v Čechách. Je to taktiž taký darček, který jste si dali. Přesně tak. Tímto vlastně začalo. ta výstava <todat> byla ještě před Arenou A. <todat> můžete tam vidět v krásném prostředí, pardon, jsem do mikrofonu, můžete tam vidět v krásném prostředí tančícího domu na nábřeží pražském nejen výstavu kostýmu, ale je to vlastně průřez celou mojí kariérou od začátku přes prostě ta léta e, jsou to kostýmy z různých televizních pořadů, pohádek, filmů, muzikálů, ale nejen to, e, promítají se tam v různých prostorách i různé dokumenty o mě. Můžete si poslouchat i CDčka, které tam jsou vystaveny, všechno, co vlastně kdy vyšlo. Je tam spousta fotografií, a jsou tam vystaveny i botičky, a můžete si i koupit třeba nejnovější CD, která právě vycházejí. Můžu třeba upozornit na vánoční album, který vychází v reedici, a bude to dlouho hrající deska, čili vinyl zrovna tak jako uh, CD, které uh, kdysi dávno vyšlo, jmenuje se Best of the Best, ale najdete tam i fotografie, uh, najdete tam knížku, která mi nedávno vyšla. Prostě je to, je to krásná výstava a doporučuji, abyste se na ně přišli podívat, protože uh, máte dost času. Uh, ta výstava trvá, už teda samozřejmě byla zahájena v květnu, v máji, ale bude trvat do února a dokonce jsem slyšela, že se prodlužuje pro velký úspěch až do dalšího mája, takže do května. Jakým prejdeme? My tu máme CDčko před natáčením, jsem plak, kdo by nepoznal tyto hity, jako je Sladké máme, ni dlouhá noc, Lásko má, já to ani sně zaslouží pozrat tento podcast, takže najdete ty největší hity, které teda se spájají s Helenkou. Já se vrátím k té výstave, že který je možno najhodnotnější kúsok pre vás, který je tam najdrahší pre vás, nějako pocitová, prečo? No tak jsou tam krásné pohádkové šaty, svatební, z pohádky Šílně smutná princezna. Mm -hmm. <laughs> Pohádka s se mnou a s Vaškem Neckářem v hlavní roli, které hrály báječní vynikající herci, naše skvosty vlastně, Kinematografie české i slovenské, jako byli pan Kemmer, pan Marvan, stalinka Zázvorková, no prostě další plejáda báječných herců. A ty šaty se dlouho nemohly najít, pak se našly. Kde se našly? Tak jsme je, ano, tak jsme je uh, upravili, obnovili a jsou tam, ale originál. Kde plátka. se našly? Ano, našli jsme je uh, když mi zemřela maminka, tak jsme je našli v krabici. Ona je trošku rozpárala, ale naštěstí ve švech. Mm -hmm. Takže já jsem říkala, pane Bože, ty šaty se hledaly a nikdo nevěděl, kde jsou. No, takže jsme je dali wow. do puca. Jsou nádherný. A úžasný je, že ta látka, která pochází z 60. let, z roku 67 konkrétně, tak je jak nová. Absolutně, i ta výšivka, všechno tam zůstalo v originále, tak jak to bylo. Akorát jsme to vyčistili, já mm. jsem něco vyprala. <laughs> no a pak jsou tam různé opravdu skvosty všech možných návrhářů, ať je to Dagmar Březinová nebo Tatiana Kováříková. Prostě průřez až do dnešní mm. doby. Uh, takže já myslím, že je to pastva pro oči. Že tam každý něco najde, takže už někdo se jde pozrieť. A teda pojďme k tomu koncertu, který připravujete aj všeobecně odspievať, odtancovať, urobiť taký koncert, to dá určitě zabrať. Prosím vás, vy už se teraz připravujete, jako vyzerá vaša příprava na taký koncert, abyste to aj udýchali, aj všetko. Aký máte výdeň? No tak my vlastně trošku ten koncert připravený máme, jsou tu areny, protože tam určitě e, zaznějí písničky z, z tohoto koncertu. Mm -hmm. No ale, jak jsem jmenovala, budou tam i hosté, s kterými si určitě taky něco zaspívám. Se Sagvanem asi těžko, <laughs> ale, <laughs> ale protože s ním nemám žádný repertoár, ale s Olinkou Lounovou stoprocentně. S Tomášem Slavíčkem, který je několikanásobný mistr světa a Evropy ve stepu, tak si určitě zatančíme a zastepujeme dohromady. Takže... <clears throat> Už to pomaličku chystáme a připravujeme se na to a moc se na to těším. Po technické stránce to vyzerá takto, že to je teda všetko hravo zvládnuto a pojďme k té vaší kondičce, jako vy vlastně na ten večer, abyste to celé dali. ako se připravujete, jak si budujete fyzickou kondici, cvičíte? Ano, tak, a tak a já, to já, já si nebuduju, já v podstatě cvičím uh, permanentně, takže uh, nějak jako myslím si, že kondici jsem. Hmm. Tak představte, ako cvičíte, čo cvičíte, abyste ženy motivovali, že to, co Helenka cvičí, tak to vyzerá tak to. a já budem, když to budem robit, tak jako to vyzerá. No tak já nejen, že cvičím různé um, cviky na posílení svalů podél páteře, čili je tam spousta momentů z jogy, hmm. ale i speciální um, jako cviky na, na, v tomto směru. Krom toho plavu jezdím na kajaku a hlavně takový sport, který jsem vlastně začala dělat v pozdějším věku, tak to je tenis. A to je můj oblíbený sport, který opravdu provozuju s láskou a hrozně mě to baví. Hmm. A je nějakou speciální stravu máte prispôsobenú, alebo si dáváte pozor, že čoně zjete po ktorej hodině, alebo kdy jete na keď právě takýto koncert obrovský máte a teda ještě v noci fungujete, vydáváte energiu? No tak samozřejmě, že si hlídám, co jím, hmm. ale nedržím žádné drastické diety, to, to ne, ale snažím se třeba po páté hodině už nejíst, ani mi hmm. to nedělá dobře, když jim večer... Uh, takže to je takový můj recept uh, na to udržet si vlastně pořád čtíhou uh, liny. A platí to i v případě, že uh, máte hodně ten koncert? Jím hodně, uh -huh. snažím se jíst zdravě, hodně zeleniny, uh, mám ráda i český jídlo, třeba merunkový knedlíky, ale mm. nejím je každý uh, 14 dní <laughs> a vůbec knedlíky, všechny ty moučený výrobky. Takže tak miluju ryby a, a mořské havěti, mm -hmm. v tom si pochutnávám krevety mm -hmm. a česnek. Ten je zdravý. Který Ten je zdravý, ale nesmím ho jíst, když jedu domů, protože <laughs> můj muž měl s tím česnekem docela problém. Takže jako, když tak si jdu lehnout někam <laughs> do přízemí. <vší> <laughs> Ako vyzerá taky váš typický den? Když se ráno zobudíte, kdy vstáváte, nějaké rituály, jak máte ranné. Uh, mám ráno, já, já spím tak těch, nebo je to ideální, když spím hmm. 8 hodin denně a je to působí to dobře i na kondici, ne jenom tělesnou, ale i hlasovou. No a je to takhle mezi 7 a 8 hodinou ráno, pokud nemám nějak koncert a nepřijedu hodně pozdě, tak tam se to prodlužuje. No a když se zbudím, tak si jdu zacvičit nejdřív. Hmm. Vlastně ne. Káva. Musím nejdřív zvířátka hospodařit, protože kočka už čeká za dveřma a mňouká. Ona má, má takový, takový návyk, že ji vždycky ráno dávám 20 takových bombonků. je to doplněk stravy, takže to už na mě hartu tak musím poschodek dolů zložnice dát jí to do takového tunelu, který má poschodí, ona si to prolejza, taky to tam nasypu. Pak musím dát pejskovi do že ano, že si dostává. Že si dostává jeden prášek, tak i všichni dostanou prášky. Vás dobře dobré zvírat, a vidíte, začne už skvordě nějakový. Dostane salámek nebo šunku v tom zamotaný, pak udělám prášky v mému vůži. Vy všetky ho a potom jde rád na vás, pravda. A pak, pak teprve si jdu zacvičit, vrátím se do poschodí. No a tak, když je to ideální čas, že nemám žádnou práci, tak mi to trvá tak tři hodiny, hodinu tomu věnuju. A opravdu působí to na mě velmi blahodárně. Prostě se to tělo uvolní a když je leto, tak jdu hned třeba ještě plavat. Mm -hmm. No a pak udělám snídani a my máme takovou velkou zasklenou zimní zahradu mm -hmm. a tam si s manželem, uh, to je takový rituál náš mm -hmm. a milujeme to, že si můžeme v klidu dát snídani společnou. No a pak se rozejdeme po našich. Po svých, každý. Po svých, každý, co má v plánu a co má um, nějak v programu. A vaše nějaká šťáva alebo citronová šťava káva je něco na ráno, čím detoxikujete nebo čistíte? Já dělám pravidelně, dělám um, grep, pomeranč, citron a granátové jablko, mm -hmm. šťávu. Takže to pijeme každý den. To. Elixir večného mládí. No, to je tak nahle. Milujeme čaj, čaje všeho druhu. Mm -hmm. A já miluju teda celozrné pečivo. Um, manžel celkem ten, um, ačkoliv já bych, já bych to vůbec nejedla, má rád takový ty, já tomu, já tomu říkám, tvrdáky, gumáky, takový ty rohlíky z toho bílého, mm -hmm. bílý mouky. Růza. <laughs> no a Mám ráda do čaje met a sama si dělám zavaření numeruňkovou a ta taky musí být na stole a hodně nakrájené různé zeleniny. Uh -huh. A nebo potom i nějaký ovoce, když jsou melouny nebo, nebo, nebo takové věci. Toto by možno byla, keby jsem tak zhrnula, jedna vaša část toho, ako si dobíjete energiu po té zdravé strave, ale čo vás iné drží ještě takú fit, fresh, možno stále usmiatu? Čím sa vy dobíjete? Máte ráda knihy, meditujete, okrem toho športu, čo to je to, čo vás dobíja? Mám ráda zahradu a mám ji opravdu krásnou a sama si ji obhospodařuji. Mm -hmm takže to je jeden takový jako elixír klidu, kde opravdu si člověk naprosto Vypně. vyčistí mm -hmm. hlavu e, pak mám ráda pobyt na houseboatu mm -hmm. který máme na slapech a je teda opravdu velký takže mám s ním i jako povinnosti upratať mm -hmm. a tak dále ale máme tam velikou terasu, takže cvičím i tam. <laughs> ano, vlastně prostě všade. Ano, mám tam kajak, takže je krásný, když si ráno nebo na večer, když je voda, jak já říkám, jako olej, hmm. tak si vyjedu na kajaku sama. A to je teda senzace. Ráda sbírám houby hmm. a taky ráda jim a vařím. No, a ráda poslouchá muziku, takže když si třeba večer nebo v podvečer, který je krásný, my tam jsme vlastně sami, jenom dva houseboty, a naproti se díváme jenom na řeku a skály. Krásný, pozorujeme prostě i zvířátka a tak, a tak si dáme třeba skleničku vína nebo dvě a posloucháme nádhernou muziku tak ta nesmí chybět v mém repertoáru. Ale samozřejmě, že sama si přečtu i ráda nějakou knížku. Takže to... No a jaký typ hudby, přesně k tomu jsme chtěla dospět, osloví vás? Co rada posloucháte. Tak já mám jako široký repertoár, ale je to jak pop, tak vážná hudba, nebo muzikály, filmová hudba. Máte nějaký vzoraj aj No tak mým vzorem ohromným od prvopočátků byla jazzová zpěvačka Ella Fitzgerald. Uh -huh. Taky jsem jazz milovala. A pak přicházely další zpěvačky z popové oblasti. Byla to třeba Barbara Streisand nebo... nebo uh, no teď mi vypadlo to jméno, to nevadí, byla jich celá řada. Mm -hmm. V poslední řadě Whitney Houston jsem obdivovala Celine Dion, takže pořád to sleduju a... a Stále se někdo najde. Furt se mm -hmm. něco nachází, nějaká krásná muzika. No ale vy jste vzorom mnohých jiných lidí a v krajinách a ty jste vyprešli už neurekom v rámci vašich turné koncertů, které krajiny jste všetky naštívili, které je pre vás nezabudnutelná, kde ty fanoušikovia možno boli naozaj taky, že na tuto krajinu jste nezabudli kvůli ním. No tak velmi ráda vzpomínám na své nejdelší vlastně turné koncertní. Trvalo tři měsíce. A bylo to, začínalo to vlastně v bývalém sovětském svazu po Balcké republiky a celý ten, ten střed. Pak jsme přejížděli, to bylo 45 koncertů, a pak jsme se skupinou, všecko bylo živě zpívané, byl to docela nápor, jsme přejížděli a přelétali a lodí jsme se dopravovali do Japonska, do Yokohamy a tam jsem byla další měsíc a půl. A když jsme se těšili domů, tak nás odvolali, že ještě musíme 14 dní vystoupit v Leningradě, což je nádherný město. Ale myslím si, že muzikanti už toho měli. Se, říkalo se tomu ponorková nemoc. <laughs> ale bylo to krásné turné. Pak vzpomínám strašně ráda na svůj první festival v zámoří, který byl v roce 67. Zpívala jsem tam písničku Karla Svobody a z Rytíře vzdálený hlas. A letěla jsem s Karlem Svobodou do Brazílie, do Rio de Janeiro. Hmm. A na to nezapomenu na jeden jediný den. Nádhera. Taky jsem si o tamtud přivezla. Uh, Konga, to je hudební nástroj a naučila jsem se na něj wow. trochu hrát. ještě byste věděli něco zahrát, kdyby vám ho tady dali? No, to, to já hraju. No, mm. no. Na, například Archimede, mm. to je píseň, kterou jsem si přivezla právě z, Bra z Brazílie. V originále se jmenuje Jezu Kristo. A já jsem uh, získala takový nápad z jednoho večera, právě prožitého v Brazílii, kdy jsme byli na koncertě nebo na, na vystoupení Samby. Uhum. A tam hrálo asi deset chlapů prostě palicema na tyhle konga. Ty tak jsem si říkala, jež, to bych tak chtěla se naučit. Tak jsem si je pořídila no, a měla jsem s tím ohromné úspěchy. Ráda vystupuju taky v Polsku, protože Poláci mě milují a já jsem tam kdysi získala v roce 77 eh, jedno z největších svých ocenění cenu Grand Prix za píseň Malovaný Čbánku, která dostala mimo jiné zlaté ocenění i tady u vás v Bratislavě na festivalu Bratislavská lira. No a vlastně jsem projela celou Evropu, pak turné, sice nebylo tak dlouhé, ale bylo to pět koncertů v Kanadě, Samostatných a byly to koncerty, které byly učeny nejen pro krajany, jak většinou naši umělci tam vystupovali, ale pro široké publikum. Takže tam byli Poláci, Němci, Rusové, Kanaděni, Američani a bylo to, bylo to Krásný, moc ráda na to vzpomínám. Máte spočítaný ten počet krajin, které jste za ten celý život navštívili? Nemám, ale spočítám to. <laughs> teda jsem vám dala chrobáka do hlavy, abyste na nič nezahudli. Přesně tak, no v Austrálii, na to bych zapomněla, tam jsem byla s Karlem Gotem na turné, vidíte to? A, a... Každá krajina se někde najde, že jste vlastně, nějaký ten určitě. zážitok máte, pravdu, že se nedá pořád jedna. Byla jsem vlastně i, i s Pepou Laufrem v, ve Švédsku, tam jsme točili televizi, no na těch, těch států je hrozně moc, ale spočítám to. Já jsem si kolikrát říkala, mám doma takovou mapu papírovou, obrovskou, že si ji někam pověsím, a těma takovýma Bodky, těma bodkama, že si to tam označím, kde jsem všude v každém městě byla. Tak vím, že se ještě raz a potom mi povětě to číslo, na to budeme určite určitě čekat. Dohoda. slibuju. <laughs> Když se pozrieme na ten váš hudobný talent, vlastně, tak on ho objavil u vás otec, keď jste boli malá, vlastně bylo něco ještě v tom čase, čo vás naplňalo, bavilo a možno ste se museli na úkor toho spevu vzdať toho? No, to ne. Ono to bylo tak, že máte pravdu, že otec objevil ve mně muzikální talent. Začalo to tím, že jsem, že jsem intonovala jednu lidovou písničku, hrozně krásnou, ale těžkou. A tam říkal, aha, v tý něco bude. <laughs> Takže jsem začala hrát na klavír. A hrála jsem vlastně poměrně dlouho, že jsme i uvažovali a moji rodiče, já jsem s tou myšlenkou koketovala, že půjdu na konzervatoř v oboru klavír. Krom toho jsem tančila, hrála jsem v ochotnickém divadle, krasobruslila jsem, takže já jsem měla široký spektrum záběru, co se týká umění. No a pak nakonec teda zvítězilo to, že jsem Otec mi přivezl přihlášku do soutěže Hledáme nové zpěváky. Mm -hmm. Já jsem se tam zúčastnila a soutěž a jsem vyhrála. A bylo bylo rozhodnuto. Mezitím jsem, abych se a rozhodla, kraso, tak jsem... to kraso je zaujalo, to vám nechybalo? Možno krásokorčulovaně? Uh, no tak nechybalo, ale já jsem vlastně všeho toho, co jsem... Tady nevymenovala tak to jsem všechno zúročila, hmm. protože i v jednom televizním pořadu tán. si pamatuju, že jsem krasobruslila. <laughs> Takže všechno se hodilo. Učila jsem se cizí jazyky, angličtinu, němčinu, ještě když jsem byla v základní škole, a ruštinu samozřejmě. To muselo být. A když jsem šla na Gimpl, tak tam jsem si vybrala francouzštinu, protože tu jsem milovala, taky hm, dovedu docela zpívat v mnoha jazycích. Neříkám, že je všechny ovládám, to bych lhala, ale uh, zpívat mě nich mm -hmm. Já se těžké zp... I, japonsky. I japonsky. Tak ale něco na japonsky teda zkuste zaspěvat. Watashi wo anata ažte Čo to bylo? <laughs> Já tě miluji. Jaké dlouhé to vyznělo, já tě no. miluji, tři slova. Ako jste se učili japonštinu? Já ja jsem se neučila japonštinu, učila jsem se jednu písničku jenom v japonštině, takovou, jako, kterou z, znají všichni mm -hmm. od dětí de, po, po babičky a dědečky. Uh, uh, je krásná, měla jsem tam s velké velký jako úspěch. Mm -hmm. to je mi jasné. Taková, v tom jako byli... boli... Lidovka, jo, no, Ano, však no. tak jste přišli do jejich krajiny z jejich písně, tak jste museli hvězdit. Já ja jsem se teda dočítala ještě, když jsem teda o vás pátrala, že rodiče vám vraj vravěvali, že jste jako trojročná rada stávali pri bránke, pozývali k vám na návštěvu každého, kdo išel okolo. <laughs> tak vy jste boli také, můžeme si představit, typické děti, které doma recitovalo, zpěvalo, když se přišlo, pre... prednášalo, bavilo okolie, byli jste taky showmen už od jo, jo. jo. jo, jo. Určitě to tak bylo. Tak vám na Já jsem chodil. byla velmi společenské dítě a myslím, že společenská jsem zůstala i do teď. Mm -hmm. A je pěkné, že těž vám vraj nevadí, teda neviem, či to bolo tak vždy, že vás ľudia spoznávajú a vlastně oslovují na ulici, tak užívali jste si vždy tu slávu, alebo to možno přišlo vekom a za těch ja 60... Ja to, to ani takhle nějak nevnímala. Ako je to možné, keď ste v toľkých štátoch boli, všade vás poznali, 60 rokov ste na, na tej... Tak ono už to vranži. pat, toto všechno patří k tomu zamestnaní, to je... Ste to brali jako tak automaticky. Presne tak že to tak prostě je mm -hmm. a brala jsem to jako bernou minci, takže nikdy mi to nevadilo, neobtěžovalo mě to. Samozřejmě, když někdy docházelo k nějakým takovým věcem, že ti fanoušci se chovali víc tak jako vlezle, nebo jak bych to řekla, tak Chci zase... Zakročuj. No, ako? prostě, Slušně jsem. som. <laughs> A potrpíte, potrpíte s na tom, že ako vás ľudia vidí, či ste nalíčena, či nie, že napríklad aj poviem, že smätině deti vědět bez toho, aby ste vyzerali, alebo jednoducho nějakým způsobem si na tu vizuálnu stránku až tak v súkromí nepotrpíte, ako bežne, že nejak doma upratuje nenalíčená, ako to vyzerá u vás? Tak samozřejmě, že radši <laughs> doma jsem. Čili žádný make-up, žádné žádné líčení. A dokladem je toho jedna uh, historka, krátká, mm -hmm. zazvonil zvonek u mě doma. Uh, já jsem si to nějak neuvědomila, tak jsem odevřela, jsem z baráku, otevřela jsem dveře a my jsme tak jako ve výšeném uh, prostoru. A, chodí. a tam stála paní, před brankou a řekla: Dobrý den, je doma paní Vondráčková. A já jsem řekla, ne, není, a jsem mne že pak se propadala smíky, protože to bylo tak vtipný. Já si tak ne, není nutno, aby mě zrovna viděla v tomto stavu. Tak jste mali pokoj, ani jste neotvorili potom, či otvorili jste, že, že koho hledala teda, že to jste, jako to dopadlo. Ne, jsem. Tak vidíte, další recept, který jste možno prezrančili. Děkujeme. <laughs> Hovorí se, že Sláva aj mení lidi. Zmenila podle vás něčom vás, alebo vám něco dala? Sláva. sláva. Mm -hmm. No, určitě mi nedala to, že bych se uh, povýšeně chovala. Mm -hmm. uh, naopak se myslím, že uh, protože vím, že přísloví sláva polní tráva je velká pravda, tak jsem se vždycky snažila být skromná, brát věci prostě tak, jak jsou a mm -hmm. To se mi oplatilo. Prostě zůstat nohama na zemi. Mm -hmm. Už sme nejaké recepty dali, čo sa týka možno cvičenia, jedenia u vás a poďme ešte na tu beauty stránku, ktorá by možno ženy zaujímala, že aké máte, čo sa týka rituál, napríklad nikdy nejdete neodličená spať, staráte sa o pokožku dostatočne, že ako vyzerá vlastne vaša starostlivosť o pleť a možno otázka, lebo ste tak pekne povedali, že stárnutie je jediná spravodlivosť na svete, že stárneme všetci a je sa to absolútne prirodzene, ani neviete ako a takto beriem. Nebraním sa ale chirurgickému zásahu, pokiaľ sa človeka nestane niekto úplne iný a zachová si výraz a či jste možno něco podstoupili také v <laughs> Tak nám ještě pověste něco k této stránke, vlastně, že akým způsobem se staráte o pleť? Vlastně od momentu, kdy jsem nastoupila do divadla Rokoko, přijela jsem angažmá, tak... To už mi maminka jako radila, říkala, hele, budeš používat hodně make a tak dále. Starej se pleť, používej dobrou kosmetiku, vždycky si před spaním, vyčisti obličej, nikdy nechoď nalíčená, tak to dodržuju do teď. Mm -hmm. A samozřejmě, že tenkrát, když jsem byla ještě mladá dívka, tak nebyl takový výběr třeba těch kosmetických řad, kteří jsou teď, ale v každém případě jsem používala to, co bylo a používám doteď tenhle ten recept, jako opravdu se o pleť starat a používám i rady mých spolupracovníků, mám, pracuju dlouhou, dlouhá léta, s mým vizážistou, který je sice mladší než já ohodně, ale vždycky mi dával dobré rady. A šikovný vizerátu, jsme ho viděli před natáčením. Ano, ano, ano Zdeněk zde zde Fence, dokonce se uh, angažoval a velmi jako m, intenzivně do té výstavy v Tančícím domě. Dovede poradit i co se týká stylingu, který, protože jsme pořád spolu a má na to výborný cit pro všechno. No, takže on se mi stará o vlasy i o pleť. Což je velká výhoda a já si toho moc vážím. No a protože sleduje trendy, tak samozřejmě beru ho všude sebou. Je tady i teď a jezdí se mnou na koncerty, takže jsme vlastně pořád pracovně zblížení a pořád jsme spolu a je to úplně super. No a mám kolem sebe i spoustu samozřejmě módních návrhářů. V poslední době pracuji. Velmi intenzivně s báječnou um, stylistkou? stylistkou a návrhářkou modní, mm -hmm. která má i svůj salon, Tatianou Kováříkovou. A právě v tančícím domě najdete její úžasné modely. Myslím, že to tam má. Z nebezpečně nejvíc, ale protože jsou to většinou opravdu věci nadčasové. Třeba jenom vám, když vám řeknu, pokud jste se dívali na uh, pořád zlatý slavík Loni, tak tam se měla takový zlatý kostým vlastně uh, s takovou jako obrovskou tady aplikací zlatou. Všichni byli z toho úplně perplex. <laughs> A tak to je právě je z, její, z její dílny, mm -hmm. ano. Mm -hmm. K extravaganci se nevyh nevyhýbáte, možná je to ještě dodává taký mladší výzor potom u vás, takže jste nakloně na extravagantné stránce. A já se ho možná, či jsou nějaké otázky, na které nerada odpovídáte. Asi na politiku. Ta, ta je, ne, že bych ji nesledovala, ano. ale jako... Není to... potřebné, se vám k tomu vědět. Člověk někdy mm -hmm. ani tomu neví, co je pravda, co není pravda. <laughs> je, to, je to složitější. Mm -hmm. A do toho se nechci pouštět. Určitě. Takže na... bych nikdy nechtěla být ani politička. <laughs> no a trošku se už blížíme i k tak možná se ptám, či vás mrzí něco, co jste nestihli nebo si nesplnili a máte ještě nějaký sen, který byste si chceli splnit? No, nevím. Teď si nevybavuju, že se splnilo Opravdu spousta věcí. Ale možná, kdyby ještě přišle, přišla nějaká hezká role ve filmu. Mm -hmm. A něco tak... konkrétnější máte na mysli? Ne, to by. Musela, by, Bolo vás tak to muselo by mě to, ano, přesně tak zaujmout. Naště nějaké hudobné alebo sukromné plány, které máte a možno na nich už teraz pracujete, keďže koncert je na poli už připravený, tak něco, čo další chystáte, lebo vy umělci teď... už se něco dokončí, ale už připravujete něco jiné. Ano, ano, teď jsme připravili vlastně dvě retrospektivní alba, mm -hmm. Vánoční písně, který vyjdou už teď za v... V krátké době, pak, když si vyšlo album Best of the Best, mm -hmm. jako nejhitnější, nej nej. tak to vychází vlastně na Videlové desce. A krom toho, teď jsme v přípravě eh, takové zajímavé, zajímavé eh, záležitosti, která mapuje 60 let. Uh, mé hudební vlastně produkce za celá ta leta v různých obdobích, kdy jsem různě, v, v různých žánrech se objevovala. Takže tam bude jazzová hudba, jazz -rocková, pop, soul, uh, uh, taneční hudba, uh, no, co to tam ještě je? Filmovej, filmové, melodie, uh, muzikálové melodie, takže opravdu a opereta taky se tam jí dotknu, takže to vyjde na dvoj CD mm -hmm. a mělo by to být tak nějak za měsíc a půl jako k mání. Mm -hmm. Tak to je tohle, no a to je snad, myslím si, všechno. Celkom bohatý program. Cel, celkom bohatý aj... program. ano. 60 <laughs> rokov se to nazbíralo, pravda. No a verím, že ještě se i No, a je nejznárodnější trochy... koncert v Lucerně. Ano. Tak. Tak teda děkuji vám za dnešní rozhovor, pro teda veľa úspěchů, Aj s koncertem, který nás čeká teda v Bratislave, jak jste už spomínali. bylo mi velkou sa s vámi rozprávať Ďakujem za čas, který jste si našli v rámci dnešného plně nabitého dňa. <laughs> děkuji moc krát a přece jenom jsem ještě na něco zapomněla 4. února příštího roku se bude opakovat v Praze v autoreně můj koncert. Wow. Takže, takže to kdo nestihol, přijed... nemá výhovorku, že nemůže přistávat znovu. To. <laughs> takže přijďte. No a myslím si, že netreba hovoriť, o čem byl dnešní podcast, protože stačí povedať, kdo byl mým hostem a věřím, že si zapnete. Byla něj skvělá speváčka, legendárna herečka, osoba a žena Helena Bondráčková.